Jasně, pane Tome. Dobře, děkuju. A já... jdu už. A vy tady pracujete, jo? Pracujete tady. Jo, jasně, kámo. Pomoc to bude sladká. Přejdu ti na to místo. Promiň, že jsem to fakt udělal, ale musel jsem, kámo. Pravidla jsou pravidla. Jedna chyba více sráce. Dechel 11. husár si prvé pcorej zbrši.